Po dobytí Gálie římskými vojsky byl slavný náčelník kmene bojů Biatek odvlečen do římského otroctví. Díky svým vojenským zkušenostem brzy získal věhlas a uznání i v římské armádě. Po čase mu bylo odměnou propuštění a možnost návratu ke svému lidu. Avšak ne každý z jeho kmene vítal jeho příchod s nadšením. Přestože dnes již víme, že to byl právě Biatek, jeden z posledních náčelníků, který přinesl keltským kmenům moc, slávu a bohatství.